Přišel, já tam měl teď pána jako člověka, odborníka, on mi to zkouknul a tohle to mě jako jednoznačně potvrdil, že to tak je. Mm-hmm. A já říkám, dobrý, teď s tím jako nic neudělám, samozřejmě nic neplaťte přes víkend, nechte to teď bejt, já vymyslím nějaký řešení, jak se k tomu postavit, dám vám vidět v pondělí. No a rezumé bylo takový, že v pondělí jsme prostě motorku naložili, já jsem informoval okamžitě prodávajícího, ten budu věřit tomu, že nevěděl, o co se jedná a že třeba nalítnul při té koupi. Motorku jsme odvezli za klukama do Javy, protože tyhle motorky de facto pořád se tam dělají. No. Jsou trošku jiný, ale víceméně ten základ je stejný. Takže jsme tam motorku dovezli na takovou, řekněme, expertízu. Jo, v případě těchto motorek se dá ta Java na tohle využít. A rezumé bylo, jaký bylo. No. Opravdu motorka byla dělaná, byla i lakovaná, čili nebyl to ani náhodou původní stav. Takže já jsem se kupujícímu jako hluboce omluvil, celý prodej se samozřejmě zrušil a vlastně tím, že to de facto bylo úplně něco jiného, než my jsme nabízeli, tak jsem s tím ani nemohl, ani jsem to nechtěl dělat, kontaktovat další dražitele v pořadí a vlastně se jednalo de facto úplně o zmařenou aukci. No a to byla taková jakoby zásadní zkušenost, na základě který od té doby prostě jsme velmi ostražití s kolegy a fakt, jak říkám, bereme si odborníky do terénu na ty obhlídky, když se jedná o něco takhle zázračného. Takže v případě pochybnosti radši to neberat, nebo... V případě pochybnosti člověk fakt si to musí proklepnout a musí si být 100% jistý tím, co kupuje. Což u těch opravdu drahých strojů nebo u takových senzací jako děláme, protože jinak to prostě nejde. To bychom za chvíli ztratili jakoukoliv... Kredibilitu. Přesně tak. Ale chybama se člověk učí, když je přizná, tak je to jako běžná věc a hod se to stalo. Takže... Ale je to, jak říkáš... Už to nemusíme rozpadlávat dál. Na druhou, přesně tak. A já jsem vlastně za to rád, jo, protože s kupujícím se to urovnalo. Od té doby u nás koupil zase další jako stroje, čili tam věřím tomu, že tohle to jsme napravili, ale hlavně si získáváme fakt tu reputaci dál a na základě téhle zkušenosti fakt zase jsem se dostal k jiným lidem, kteří jsou schopní potom mi... posvětit, případně vyvrátit jako jiný stroje. Jo? Zase to člověka posouvá někam dál. Takže chybama se člověk učí. Takže v podstatě i ten prodávající, když se vrátíme zase k těm prodávajícím, tak je lepší netajit to, přiznat barvu. No my na to stejně vždycky přijdeme. Jo, a opravdu, jako další příběh je, prostě já nebudu úplně konkrétní, ale byl jsem se podívat jako velmi daleko, jeli jsme rovnou se soudním znalcem celý den na cestě. Jeli jsme se podívat na auto, který prostě mělo být jako úžasný, původní. Ono i bylo, akorát tehdy nám pan majitel zapomněl říct jednu důležitou věc, že má předražený vinko. Kdyby to tak nebylo, kdyby to řekl dopředu, jasně, tak se s tím dá pracovat. Ano. A dá se to říct, dá se to odkomunikovat, je to fér. Jo? Jasně. To auto jako takový za to stálo, bylo špičkový, nádherný původní stav, ale z nějakých důvodů prostě měnily se doklady, tohle, tamhle, prostě předražený vinko, ale takováhle blbost. A prostě my jsme to auto nemohli vzít, protože to úplně jako zkazilo ten vztah najednou s tím prodávajícím, že vlastně jako nemáš chuť to s ním řešit dál, ani jako nechceš. Jo. Ono je to hrozně, hrozně citlivý téma, právě tohleto předražování vinek, to je vždycky i při nějaké registraci, pokud má člověk problém při testaci a při registraci, jestli na bílý nebo na veteránský, vždycky to smrdí průsrem a jestli ne dneska, tak třeba za 10 let a je to o to horší, že za těch 10 let se to projeví a ty lidi jsou o to víc jako frustrovaní. Určitě. Dobře, tak to byly prodávající repliky kupující. Pojďme se pobavit, kdo jsou kupující, jak je scháníš. Samozřejmě je to daný tím, že přijdou lidi se podívat na aukci a spousta lidí přijde, na začátku chodili na ty burzy a začali sportovně si vsázet na aukcích. A postupně co, vyvinuli se ti nějaká jako stálejší skupina kupujících? Nebo? Hele, má to několik rovin. Ano, máme dražitele, kteří se k nám vrací a opravdu opakovaně nakupujou. Jo? Máme lidi, kteří fakt už u nás nakoupili třeba 5 strojů historicky. Jo? Prostě jedou na každou aukci.
někteří jsou takový, že prostě fakt draží takový ty prskolety, jen mají to jako sport, těší se na to, jedou s kámošem, jo, na tu aukci a tak dál. Ale pak máme fakt lidi, kteří se vrací a hledají ty špeky. Jsou to sběratelé, kteří fakt jako vyhledávají nízký nájezdy, top původní stavy, jenom exportní verze motorek a tak dál. Čili je jedna skupina, která se vrací, no ale pak je samozřejmě větší skupina, tak jak ta retro garáž samozřejmě nabývá na tom významu a získává si větší a větší jako jméno, tak samozřejmě máme širší a širší, nebo je širší povědomí u nás o těch aukcích, takže se mi daří jako na ty aukce dostávat víc a víc lidí. Dokonce jsem zaznamenali ze Slovenska, že přijeli na tu poslední. Jo, jezdí lidi ze Slovenska, už dokonce jsme měli jsme třeba na aukci lidi jako prostředníky, třeba pro člověka, pro sběratele ze Švýcarska, který říká, kluci, já tam nepojedu, ale vy se v tom vyznáte, vy mi tam si jedete se na to podívat a když to bude dobrý, tak tady máte limit a do toho budete dražit. Jo, čili máme už i docela, dá se říct, mezinárodní účast. Běžně třeba máme i lidi na telefonu z Německa, měli jsme člověka i z Británie už, jo, prostě. Takže opravdu se to jako rozšiřuje, nabaluje. No a co se týče těch kupujících, zase to je jako individuální, buď to jsou to sběratelé, nebo to jsou nostalgici, protože to měl tatínek, protože to byla první motorka a tak dále. Ty pohnutky jsou různý. No a jak se mohou účastnit zájemci dražby? Přijdou? Nebo no hele, dneska je to tak, že v podstatě, nebo od samého začátku, nabízíme dražitelům de facto dva způsoby, jak se zúčastnit té aukce. Jeden je, ten máme nejradši, že dorazí prostě fyzicky na místo, jsou přihlášeni do aukce, pak probereme ještě, jak se přihlásit a tak dále, ale jsou přihlášeni do aukce, dostanou pořadový číslo nebo tu svoji plácačku. A fyzicky opravdu přihazujou a my je tam trošku jako štengrujeme mezi sebou a trošku je tak jako hecujeme, aby samozřejmě cena rostla směrem nahoru. No a pak je druhá varianta, protože za prvý ne každý může v ten daný moment, třeba zrovna se jim to nehodí v tom termínu. Už nechápu, protože pro mě je retro garáž prostě vrchol sezóny, dva vrcholy sezóny. Vrchol roku, přesně, to je jedna věc. No a když nemůžou, tak i přesto, že to je vrchol, tak se můžou zúčastnit po telefonu. Já. To znamená, když to víme dopředu, tak prostě zajistíme na místě pro tyhle dražitele takzvaného telefonního, řekněme, agenta nebo prostě operátora. No a ten zkrátka těm lidem těsně před aukcí, před tím zahájením zavolá, spojí se s nima telefonicky a de facto oni draží zprostředkovaně. Je to běžná aukční praxe, de facto jsem to okoukal ve světě. Jo, dělá se to běžně a oni říkají jako dražiteli, tak aktuální příhoz je tolik, chcete přihodit a samozřejmě přenesou ho na místo přes telefon. Jo? Čili to jsou dva způsoby, protože ale samozřejmě doba je onlineová, tak se nabízí, nebo ne nabízí, ale do budoucna určitě bych chtěl nabídnout ještě třetí možnost a to je dražit opravdu z pohodlí domova někde na gauči. Jo? Protože jak jsem říkal, někdo nemá čas ani na ten telefon, ale třeba je mnohdy i důvod, že zkrátka ty lidi chtějí být v nějaký anonymitě, nechtějí vůbec být vidět, nemají ani rádi ten kontakt, nechtějí být tolik vtažený do té aukce, jo? Je to přece jenom trošku jako osobnější. Tak proto ten telefon, že jsou trošku dál, tam si trošku víc seš schopný hlídat ty emoce, což je naprosto v pořádku, to je jako velký doporučení do aukce, aby člověk jako neuletěl kam nechce. A samozřejmě ten online, to klikání u toho počítače ještě dál, jo? Jseš úplně jako absolutně v té své nějaký komfortní zóně, jseš doma někde na gauči, v obýváku, v pracovně, takže cítím nějakou jako zpětnou vazbu ze strany jako dražitelů, že třeba tohle by mohla být cesta do budoucna. A je to, neříkám, že jenom tohle, jo? To bude vždycky pro mě doplněk, protože mě baví to fyzicky. Ano, to prostě to je pro nás nejvíc. Ta energie, ta atmosféra je neopakovatelná. Přesně tak, ale myslím si, že to je hudba budoucnosti a není náhoda, že opravdu světový aukční síně tímhle jako směrem jdou. Určitě. Jo? Teď jde o to jenom jakoby naladit to technicky, to znamená, že v reálném čase ty potřebuješ propojit jak ty lidi v té síni, tak lidi na telefonu, což umíme, ale i lidi s tím, co jsou doma prostě na tom gauči, jo? Čili na místě potom v aukční síni je nějaká obrazovka, kde se ti promítají ty onlineové příhozy a ty jako licitátor na ně samozřejmě musíš ještě reagovat, jo? Ale řešitelný to je. Tak určitě, technicky je to možný, není to asi tak vzdálená budoucnost,
Nevýhoda ovšem klikání je, že záleží na tom, jaký máš připojení doma internetový, že? Určitě mám, ten online není úplně online, že? Není 100%. Takže nejlepší přijít prostě osobně, anebo poslat někoho. Určitě, no, určitě. A je to, já vždycky říkám, že to je, může to být i jako zážitek na celý život. No, určitě. No, koupit si vysněný auto, vysněnou motorku a ještě tímhle stylem si o něj zabojovat, tak je to nádherný, jo, opravdu. Což je otázka například těch toho manželského páru teď na ty šilhavky, to bylo krásné. To bylo krásné, jak dva manželský páry bojovali proti sobě a bylo přesně vidět, kdo rozhoduje, jak dámy jako říkali, tak to tam ještě ho. A už ne, a už bylo to bylo krásný. To bylo nádhera. To bylo jako super. No, tak to je vzdálená budoucnost, asi ne moc dlouhá. Doufám, že úplně vzdálená budoucnost nebude nějaká umělá inteligence, která ti nahradí. To doufám, že ne. A jak říkáš, úplně vzdálená budoucnost to není. Teď no. To určitě nestihneme, ale pracuju na tom, abychom třeba už na podzim to vykopli a zkusili to poprvé i online. Uvidíme, jestli se to povede. Jsou dvě varianty, buď to... Se to povede, nebo se to nepovede. To ano, ale myslím, co se týče toho zajištění toho technického, jedna varianta je, že zkrátka si ten aukční systém nechám nějak postavit, no. Naprogramovat a uděláme si prostě vlastní. A druhá varianta, to můžu říct, dneska jednáme s Aukrem, to na tom není nic špatného. Jednáme s Aukrem o tom, že bychom zkrátka spojili síly, my bychom využili vlastně platformu Aukra, což je obrovský silný hráč, zavedený na českém trhu a nejenom na něm. A my bychom využili vlastně to jejich technické prostředí, no. Přesně tak. A celkově nám to nějak to spojení možná bude dávat do budoucna smysl, takže uvidíme. No, abychom to nezakřikli, zatím to necháme nakousnutý takhle. A pojďme do bližší budoucnosti, a to je nejbližší aukce. To 22. dubna, sobota, klasicky Lysá nad Labem. Co tam chystáš? Hele, co jsi sehnal? Jako máme toho poměrně dost. Teď v tuhle chvíli to vypadá na 22 položek. Mm. Možná to ještě bude plus minus nějak se hejbat, je to pořád trošku živý organismus, protože teď finišuju s prodávajícími zasmluvění těch strojů, to znamená sepisujeme smlouvy, fotograf objíždí, nafocuje veterány, aby jsme měli profi fotky, aby jsme byli připravení a vlastně řekněme za nějaké 2-3 týdny, abychom byli schopni prostě rozjet tu propagaci samotnou, což je alfa omega, že jo, pro nás. No a sehnali jsme strojů, jak jsem říkal, dost. Vypadá to, že teda se tam docela umluvíme, ale myslím si, že to bude stát za to. Zase se to povedlo namixovat opravdu z mýho pohledu jako velmi zajímavě. Já jsem trošku jako, roztáhnul, rozevřel ty nůžky. Doba jaká je, pořád jsme masírovan jako ze strany médií, že je tady krize, že zítra skončí svět, že jsou drahé energie, že budou, že a teď... Je to vidět i na těch lidech, že ta nálada je taková divná, jo? V té společnosti. Je to takový, i ty veteráni se teď moc jako nehejbou, ona není sezóna samozřejmě, ono vždycky na tom jaře jako přijde oživení, to je jako klasika, ale celkově je to taky divný, ta válka na té Ukrajině a tak dále. Takový jako pitomý, to znamená, je krásně vidět, že taková ta bublina, řekněme, opravdu vyšponovaných cen, tuctových strojů, řeknu tuctových strojů, to znamená kejvaček, panelek, možná péráků, škodovek, 60-kových, 70-kových, tak opravdu jako splaskla, jo, to znamená, a bylo to vlastně vidět, i když srovnáme třeba jaro 22 na aukci a podzim 22, hele, krásné srovnání za všechny. Na jaře 22 jsme prodávali ústecký MBčko, nádherný, hezký příběh, objevený, dědictví a tak dále. Trošku zamlžený, nevědělo se, nájezd, tohleto, ale krásné auto ve finále. A prodalo se fanticky, že jo? Prodali jsme ho téměř za 500 000, 400, nevím, 95 tisíc. Prodávající nadšenej, kupující nadšenej, jo? To je nejlepší. To je vlastně, to je vždycky, každá strana, já jsem... Je to docela nedávno, jsem pána, co to koupil, potkal na burze v Kotusicích. Měl jsem letáky, jsem rozdával, dělal jsem propagaci, že jo. A přišel pán, říkal, Ježíš, dobrý den, a on, pamatujete si mě, já jsem od vás kupoval to MBčko modrý. A já říkal, no a co, spokojenost? A on, no paráda, jezdíme s ním, s paní na výlety. Hele, super. Takže veškeré pochybnosti, které se objevovaly na internetu, jestli to je a není to, a je to na hovno celý auto, a to,
říkali jsme, i kdyby to bylo s věžčím nájezdem, jak tak, pořád je to krásný auto. I když tam byly, já nevím, asi měnění ty přední blatníky, furt to bylo nádherný auto, se kterým se nikdo nemusí stydět jezdit. Přesně tak, a to se povedlo perfektně. Pak přišel podzim, trošku změna doby, no a že jo, nabízeli jsme bílý MBčko, jako slonovou kost, který bylo krásným původním stavu, jediný majitel. Mělo deluxe, myslím, že? No ano, a mělo taky předpoklady prostě pro to se prodat a skoro jsem si jako říkal, hele, to je jistota. Hmm. Takovýhle auto, to prostě není možné, abychom ho neprodali. A tam se krásně ukázalo, jak jakoby ty aukce jsou ošemetný, jak jsou nevyspytatelný a někdy si fakt říkáš, hele, tady se nemůžeme splést a podívej se, jo, prostě. A vlastně jsme ho vůbec nevydražili, jo, čili ten zájem jako velmi opadnul. Mm. Ono těch důvodů je celá řada, jo, jedna věc je, že lidi prostě jsou v nejistotě, to znamená, nechtějí se vydávat jakoby z nějakých volných jako peněz. Do toho i třeba, když je to pak stroj, který by si chtěl renovovat, tak dneska prostě všechno jde nahoru. No jasně. Tak prostě cena renovace je dneska úplně jinde, ale úplně. Krásný příklad, můj stadion, tamhle, co mám v té pracovně nahoře, jako stadion S11, to je pár splašených trubek, pár kabílků, tohle, a já jsem za to dával 80 tisíc, jo. Jaj. Jo, prostě, ale tak to je, jo, prostě samozřejmě dneska si fůra lidí furt si bude říkat, že teď budou říkat, že jsem blázen, že dám 80 tisíc za renovaci staďáka, ale... A je to tvých 80 tisíc a můžeš si s nima naložit, jak samozřejmě, ale zkuste si to v dnešní době zrenovovat, nebo já nevím, panelku nebo kejvačku, to prostě to jsou jako vysoký 10 tisíce, spíš 100 tisíce, no. Pokud to má být kvalitně udělané. Takže je vidět, že prostě u těch z těch tustových věcí to jako opadlo. Neříkáme tustových, to zní tak jako... Až hanlivě. Řekněme, ne tak speciálních. Dobře, ne tak speciálních, takže proto rozevírám nůžky teď s tou jarní nabídkou a samozřejmě budou i ne tak speciální stroje, aby zase každý si tam našel to svý. Pořád tam bude, a to jsem zase rozšířil, bude tam nabídka těch zábavných aukcí Lidovky od Korunky. Jo. Aby opravdu přijeli chlapi a užili si hezký odpoledne prostě, aukční, jo, prostě na aukci. To ale neznamená, že by ty stroje byly špatné, co tam máme. Stojí za to, opravdu jsem vybíral hezký původní stavy, máme tam Pioníra 20 prostě na papírech, malá pražská značka, jediný majitel, k tomu původní knížečka, jo. Pak tam máme třeba 11 po renovaci krásnou stadiona. 11, sice už nepůvodní lak, ale vidlice smrti, takzvaný smrťák, no, tady na speciální vidlici, velmi vyhledávaný stroj. Máme tam 22 staďáka, krásnou původku, ale na generálku motoru, ale to je jedno, je to od Koruny, to znamená, jasně, to, jo. Samozřejmě. Pak tam máme třeba Simpsona s papírama. A to jsou všechno stroje, které si ty lidi opravujou kolikrát i sami, že? Protože jsou to fandové do motorů. Jasně. A určitě jo. Není to o tom investovat do veterána, ale je to o tom, mám rád techniku, a rád se v tom hrabu a do garáže, utýct od mámy na chvilku a hrabat se v tom a dělat si to. Přesně tak, pomazli cestu jako v garáži. No. Jo, takže tady ty malý prskolety budou, ale vždycky za to stojí. Jsou to hezký původky, jo? Typicky hezký původky. Pak jdeme trošku na větší motorky, takže budou kejvačky, ale říkal jsem si, když už kejvačka, tak by to chtělo zajímavou, takže máme třeba malýho půlbubna, pak máme velkýho půlbubna, 2,5, ale zase vývozku do Francie, sice bez papíru, ale nádhernou původku. Potom jdeme už trošku jakoby na zajímavější stroje, tam si myslím, že už jako šaháme úplně jako do jiných vod. Budeme tam prasátko, čeze tu starou 502 po renovaci, krásný stroj, původní doklady propadlý v polopřevodu, ale jsou k tomu, čili s rodokmenem, dneska na veteránských značkách, nádherný prase. Divná, nebo ne divná, ale velmi neobvyklá barevná kombinace oranžová s modrou, ale je to nádherný, až to uvidíš, je to fakt hezký. A k němu, jako šílený kontrast, budeme dražit ne veterána, ale elektrický prase. Ježiši Kriste, Ježiši Maria, panenko skákává. Jo, ano, přesně tak. Mně se hrozně líbí tyhle elektrický. Typický veteránista se bude křižovat a řekl si, hele, to jste se v té retrogaráži už úplně zbláznili. Že budete prostě prodávat jako elektromobil v aukci. Hele, je to z jednoduchého důvodu. Je to prase, je to značka Čezeta. Dneska je to zkrachovalý projekt, kde asi všichni jsme bohužel cítili hned na jeho začátku, někdy v roce 2018, že to nebude mít šanci na úspěch, protože ta silnější verze, kterou máme v aukci, se tehdy prodávala za asi 350 tisíc. No, jasně. Dlouhý peníze.
Samozřejmě to dopadlo, jak to dopadlo, firma zkrachovala a oni prodali všeho všudy do 55 kusů. Z toho v Čechách se jich prodalo do 20, zhruba 15-16 kousků a je v Čechách. Zbytek šel Švýcarsko, Francie, Monako, prostě po Evropě, Německo. Fajn šmekci. Takže hele, když se na to jako podívám z nějakého jako možná investičního hlediska. Časové hledisko za pár let. No tak vlastně. Je to úžasný stroj. A ještě když se na to podívám i z hlediska člověka, když se podívám třeba na sebe, krásný typický příklad. Já tady mám javičky, který miluju v životě, nechci prodat, manželka vždycky říká, ty to stejně někdy neprodáš, na to jenom čumíš a nejezdíš na tom. Není čas, fakt nemám čas, je hodně práce, takže stejně to vždycky skončí tím, že sednu na novější motorku, kde prostě drknu začínačku a jedu a nemusím oživovat. Jo? A tam si říkám, že to prase, by se mi vlastně, to elektrický, by se mi vlastně do té garáže taky líbilo, protože bych ho pořád měl na udržovací nějaký nabíječce. Vyjel bych na něm jako na kafe do města úplně krásně, protože tam je dojezd 100 km a to starý prase bych si neujížděl. No a když pak si vezmu ty aspekty, k tomu přidám, že 55 kusů, velmi limitovaná jako série, dneska už zaniklá značka, tak jako mě to dává jako smysl, jo? A jo, myslím si, že to jako bude docela zajímavá aukce. Ne, to jako DeLorean, akorát těch bude víc. No, jasně. Nedej bože, když někdo natočí film, no. Jak s DeLoreanem, no. Natočí film s elektrickým prasetem třeba tak bude, a jsme někde úplně jiné. Tak to bude šílenost. No. Jo, takže na to se strašně těším a elektrickým prasetem ukončíme první blok jako motocyklu. Potom máme druhý blok. To budou zase motorky, ale tam už jako roztahujeme, tam už jdeme jakoby do těch dražších vod, ale jenom tuzemských. A tam na to se strašně těším, protože to se mi povedlo, ne, asi dneska nemůžu říct přesvědčit, ten pán my o sobě víme, řekněme asi 3 roky, a on vždycky mě tak jako ťukne a říká, hele, do aukce tohle, a nikdy jako k tomu nedošlo. A teď samozřejmě už to vidí za ty leta, že to funguje, že prodáváme vývozka, jakmile je to exportní verze. Teďkon krásný příklad Neckermann na podzim Mustang, obyčejný Mustang bez papíru, ale vývozka Neckermann, jasně. A šel za 52 tisíc, jako masakr. Tak tady ten pán má 4 kusy, ale jako to jsou prostě stroje, to bys chtěl mít v garáži. Budeme nabízet takovou kolekci vývozních javiček. Aha. Začínáme 250 sportkou, čili typ 590, ale bílá slonová kost. Jako úlet, stav, on se specializuje. To je původní jako. On se specializuje jenom na původní stavy. Aha. Koupí topku původku, ale klidně omšelou, rozebere do šroubku, vyčistí prostě, zanechá patinu a jediný, co typicky mění u některých strojů, když už je to moc, tak vymění třeba laufy a rávky za nový český kvalitní chrom. Jo, takže bude, začínáme. Úžasnou slonovou kostí, prostě bílá Java 250, Věra Špinarová, úžasný stroj, fakt úžasný. Tam i možná sedí nájezd 13 000 km. Topka s papírama, českýma. Potom pokračujeme 2 čistokrevnýma Neckermannama. To si myslím, že bude mezi lidma rezonovat neskutečně a mezi sběratelema, protože to jsou fakt motorky, které jako běžně nejsou ani v inzerci, nedají se moc koupit. Začínáme 2,5 panelkou. Řekl by si obyčejná panelka, no jo, ale vývozní verze pro Neckermann. Úžasný původní stav. No a po té bílé 250, po té sportce, budou navazovat úžasné vývozky, jako začínáme panelkou, řekl by si z normální obyčejná panelka, jenže tohle je Neckermannka, takže blinkry v řídítkách, speciální zadní světlo, ale to, co je na té mašině nejzajímavější, není to typická javácká červená, ale šípková červeň. Šípková červeň. Má světlejší červená, to prostě neseženeš. Zase. To se jim nepovedl lak tehdy, nebo co? Ale šípková červeň, no. Ale krásná. Já ti pak ukážu fotky, až to dotočíme, nádherný. Zase motorka na papírech, prostě fantastický kousek do sbírky. Na ní navazuje šíleně oblíbená Kalifornie, 250, top původní stav, ale zase Neckermann, takže zase blinkry, světlo, prostě úžasný. A tady na té mašině zase, krom toho, že to je prostě nesehnatelný původní stav, je krásný to, že je k ní i originál, ta servisní knížka s nadpisem jako Neckermann garantí. Prostě. Takže ten pán k tomu má i takovýhle jako špeky, jo, takovýhle jako
takovýhle jako vychytávky, který ti ještě ten stroj prostě jako vylepší. No, to vypadá, že bys je nutně potřeboval tady být doma. No já jsem mu říkal, pojďme se domluvit nějak bokem, že bych něco... No a množstevní sleva. Množstevní sleva, no ale nejvíc bych chtěl tu poslední. A to je Java 350 Sport, aha, což pro mě je úplně taková nejoblíbenější moje motorka tady z těch československých poválečných. Jinže on má 3PD Sport, čili typ 361, ale vývoz do Ameriky. Jo? A americká vývozní verze byla typická jinou maskou. Aha. Jo? Ono, lajci by řekli, že to má tu masku z Libeňáka, ono to z Libeňákem nemá nic společného. Vypadá to zdánlivě podobně, aha, ale má to prostě jinou tu masku, nemá to takový to vajíčko, to světlo je jiný. Má to samozřejmě tachometr v majlích, mm-hmm, a tenhle, jo, pak ještě klaxon je z boku, typicky tady u té americké verze. A tohle je mašina z Pensylvánie, jsou k ní i americký jako doklady, ale dneska je přihlášená už na českých dokladech, což je docela... Jako americká, protože americké věci úplně nejdou, ale tohle to se povedlo, čili dneska český bílý značky. A co je úplný úlet, já bych tu motorku snad chtěl i kvůli té samolepce. Normálně, jak máš na panelkách, na kejvačkách, na sportkách, jak máš zadní tlumiče, no, tak na zadním tlumiči je samolepka, to je americká technická. Aha. A tam je normálně prostě nápis Pennsylvania a teď nějaký jako nápis, dokdy to platí, jako bomba. Aha. A mašina na tacháči má asi 13-14 mailí a ten stav je jako, mm-hmm, jako tip-top, úžasný. Já. Takže tady jako mám velký očekávání, že to bude normálně rvačka. Mm-hmm. Tohle to je motorka, kterou prostě v inzerci nemá šanci jako chytit. Jasně, jo. Jasně. Takže na to se těším, to bude předposlední stroj toho druhého aukčního boku. No a zakončíme to prostě perlou té nabídky, což pro nás typicky je, že jo, královská kubatura půl litr. Yeah. Máme tam 0,2 jsme, čili poslední typ z OHCček. Tu jsme ještě nikdy nedražili, už jsme dražili Šneka, jedničku. Tak teď si dáme 0,2 na veteránských značkách po renovaci, krásný stroj. Takže tímhle... A replika, nebo kolik tam má podíl? Byli jsme na ní samozřejmě s kolegou, čili expertíza, odhady, nějaký cenový a tak dále. A tady to bylo taky vtipný, majitel nevěděl. A teď jakoby kolega ho napínal. A vlastně i mě. Yeah. A tečil jako postupně. A říká, odevřel zadní pravý kastlík. Pravý zadní, nebo pravý kastlík, dobrý, originál. Říká, dobrý. Říkám, tak už nás napínej, co levej. Levej. Jo, dobrý, originál. Z původního dílu. Rám dobrý, originál. Jo, dobrý, všechno sedí. Blatníky se mi nezdají, ale nejtky, no, ty byly asi sežraný, to bude replika, jo, a takhle jsme šli, takže já teď přesně nevím, ještě to nemám popsaný od kolegy, takže přesně řekneme, z kolika procent se jedná o stroj z originálních dílů. Jasně. A co je jako replikový, čili přesně to popíšem, kupující budou jasně vidět. Jasně. Ale tam jsme jako nastavili jako fantastickou rezervu, mm-hmm, já jí myslím, že bude neveřejná, ale bude jako luxusní, a vyvolávačka bude někde, já teď přesně nevím, třeba 550, 590 tisíc, jako super cena. Jo? Čili tam přesně se mi líbilo, že pán byl ochotnej prostě jít dolů, chtěl si zasportovat, říká, jo, kluci, nechám to na vás, tak pojďme. Když ta motorka, a já říkám, když ta motorka za to bude stát, ty kupující to ocení, tak to půjde nahoru, není to obalu. Jo? Čili motorky teda, no, fakt takovouhle kolekci zajímavých mašin jsme tam ještě neměli, jako takhle v jednom bloku, takže to bude velmi zajímavý. No a pak jsou auta. Třetí blok budou auta, kdy vlastně zase chci být trošku, jak to říct, lidovej, nebo vždycky mi dává smysl, aby tam prostě bylo něco velmi dostupného, ale zase ne na úkor kvality. Ano. To znamená, vzali jsme tam favorita do nabídky, ale z jednoho prostého důvodu. Nádherný, původní, úžasně zachovalý stav. Rok 89, revoluční rok, kdy se to lámalo. A hlavně je to tuzexová verze, jo, 50 tisíc nebo do 50 tisíc, je to něco takového, fantastický, zachovalej, ale hlavně tuzexák, takže vínová barva Apollo, pak je tam nějaký speciální interiér, on má označení nějaký Pady Pavarotti, je to možný, něco takového. Má to, víš, pro mě to má takových těch, jak říkají marketéři, všech 5P. Má to podznačníky Tuzex Čekoslovákia, má to malou okresní značku starou, nějaký, já nevím, Ústí nad Orlicí, něco takového.
A je k tomu naprosto kompletní dokumentace. Mm-hmm. Je k tomu samozřejmě faktura z Tuzexu, je k tomu záručák, yeah. jsou k tomu snad všechny faktury ze servisu, jo. Prostě je k tomu všechno. A vyvolávačka i rezerva bude 40 tisíc. Ty jo, panečku, a tohle je podle mě auto, který by se mohlo obchodovat někde, řeknu 80 až 100 třeba, jo? Čili tam zase jdeme sportovat s majitelem a bude to hezký. No jsem zvědavý, ty favority, to je jako... Ale jejich doba přijde. Přijde. Teprve. Tohle to je za mě auto. Určitě, určitě přijde. To je jako... Možná je trošku jako úsměvný říct, že to je investiční auto, jo? Ale na druhou stranu, opravdu, když se na to podíváš jenom z pohledu zhodnocení těch peněz, no jasně. Tak dáš dneska 40 tisíc tady do toho Favouše a jako to garantuju, že ten vyletí. A v jakém je stavu? No fantasticky. Jo, původní netknutej, má... kolem 50 tisíc. Jo, takhle. Takže původní netknutej, krásný stav jasně. A všechno to má, rodokmen, historii, i ty detaily, takže jednoznačně za mě auto, který, pokud někdo má nostalgické vzpomínky na favorita, jakože já jo, to je auto, který do dneška si pamatuju, mě bylo, nevím, mě bylo třeba 5 a jeli jsme pro favorita, jo. A do dneška si to pamatuju, jak jsme jeli s tátou a s tátou s trejdou do Boleslavy. Jasně. Prostě tam jsme jeli koupit, já jsem pak spal na zadních sedačkách jako modrý Favouš, jo. Já jsem myslel, že před prodejnou si spal. Mám, ne, do dneška, do dneška to mám jako v sobě, jo. Takže, takže třeba mě by se to líbilo. Jo, asi se ho nekoupím teda, ale... Protože odražíš, ale jo, tak úplně ale dovedu to pochopit, že někdo po něm šahne. Jasně. Co tam máš dál, Václave? Potom bude... omezil jsem ty Škodovky. Bavili jsme se o tom, že prostě asi není úplně vhodná doba na stovky, užovky, MBčka a tak dále, ale myslím si, že určitě pořád je doba na specialitky. Tak jako je to v těch motorkách, tak jako fungují drahý motorky, vývozní verze, něco speciálního. No, no, no. Logicky zase jsou tady lidi, nebo ta doba je taková, je vysoká inflace, chceš ochránit prostě peníze před jejich znehodnocením, ztrátou hodnoty, tak investuješ a investovat se má do něčeho, co prostě je něčím unikátní, perspektiva zhodnocení peněz. Takže bereme Garde Cabrio. Garde Cabrio. Ne Rapid Cabrio. Tohle je, no, je to tak na půl. Aha. Je to tak na půl, protože originál to auto je Garde Cabrio, je to s levostranným řízením. Ono bylo, to byla rakouská firma, teď mě neber za slovo, ale Stift und Graf, tak nějak se jmenovala. Vzniklo velmi málo tady těch přestavbových sad. S levostranným řízením, typicky tyhle auta byly v Británii s pravým. S pravým, no jasně. S pravostranným a těch levostranných bylo, hele, někde se dočte, že 10, někdo ti řekne, že třeba 17, jo. Takže se bavíme opravdu jako velmi, velmi jako... Takže opravdu to není jako jeho česká zahrada, ne, ale... to není jako Bastl z garáže, ne? Tamhle z Boršova u Budějc, jo, to není. Normálně jsou od toho papíry z ty rakouské firmy? Já jsem je neviděl, musím ještě jako pořádně to prozkoumat, aby jsme to správně jako propagovali, ale vypadá to, že opravdu je to jako velmi unikátní auto. Originál Garde, ale dobový tuning a je to jakoby přešlechtěný na Rapida, jo? Čili jiný blatníky, značení Rapid a tak dále. Tyhle ty auta, když byla ten největší takový boom tady těch prostě Škodovek, tak opravdu se tady povedlo pár obchodů, o kterých vím, že třeba Rapid Cabrio nebo Garde Cabrio, že se opravdu zobobchodovali, když to byly špičkový auta, i přes 1 000 000 korun, třeba za 1-2 někde okolo milionu, takže ty ceny obecně jako vylítly velmi vysoko. Tohle auto tu kvalitu nemá, ono je nabízený už nějakou dobu, dneska ho inzeruje pan majitel, to není tajný, pan Kalina, dneska se to jmenuje Oldtimer Gallery, u Pardubic, do Břenice, mě oslovil, jestli bych mu to neprodal, říkám, pane Kalino, je to blbý, už jste to dlouho inzeroval, to propálený. Čili je to propálený, my vždycky bereme spíš stroje, které prostě nejsou, je to nově v nabídce a tak dále. A ta cena evidentně je vysoká, protože to auto je hrozně zajímavý, ale není to originální, ta kasle prostě je to předělávané, to znamená, z mýho pohledu je to auto, který je perfektní základ na vrácení do původního stavu, protože interiér původní, mechanika původní, všechno je originál, hezký stav,
A kdo to teda, to se upravilo teda, ne v Rakousku na toho Rapida, to ty, ty to ne, to už, tady, to už je, to, jako, to už je nějaký vylepšení, vylepšení tady nějaký dobový, takže to dobrý základ. Ta mechanika je správně, jasně, tak jak jasně. To má být, ale úzký nápravy, ale ta prostě, ten, ta vizáž toho auta, jo. Ta karoserie vypadá dneska jako Rapid. Jo, jasně. Takže je to ideální auto na nějaký jako projekt a úpravu zpátky do originálu, určitě s velkým potenciálem, protože jich bylo strašně málo. No a my tam jako... Na hranici vnímání, jestli je to Bastl nebo ne. No, ale je strašně ale... zajímavý, takže mi přišlo... Ten základ je unikátní. Jo, ale... přesně no, tak, nic. Takže mi přišlo jako opravdu, že to auto je takový špek, že do té aukce ho vezmeme a domluvili jsme se tam, si myslím, to ještě nebudu říkat, ale jsem přesvědčený o tom, že ta rezerva a vůbec vyvolávací cena, že bude tak atraktivní, že ty kupující na to seženem, protože to za to stojí. Jo. Tohle to jako... má svý upodstatnění tohle auto. No ale jsem světem další ještě? Další auto a to bude, na to se extrémně těším, to bude předmětem velkých diskuzí, protože se bavíme o autě, který má takový nájezd, to jsme ještě neměli. Bavíme se o nájezdu do 10 kilometrů. Ježišmarja. Je to Gázík. 69, čili starý sovětský verk vojenský, jenže je to auto, který pan majitel, velký sběratel, koupil jako nějakou vojenskou uloženku. Já jsem to viděl, já jsem to oblejzal a málem mi vypadly oči z dílku, to je prostě jako když si dneska koupíš novýho Angličáka. No, jasně. No. To auto, jak má listový pružiny, listový péra, tak ty jsou zabaleny do dneška ve voskovém papíru. To je vlastně jako nevybalený Angličák. Něco, jak jsme prodávali tu motorku nevybalenou v krabici. Tak... Přesně tak, takže zase, ano, tohle přesně jsme to řešili s majitelem. A říkám, když jste viděl tu aukci, vlastně nesmyslná věc a jak to rezonuje, jak to funguje, jak je to poptávané. Takže tady jako, já jsem přesvědčený o tom, že to jako bude zajímavé. To bude zajímavé. Že to bude zajímavé, protože... S jazykem mám i já vlastní zkušenosti. Máš? No, jo. Takže fakt se těším. Je to štábák nebo? No má to normálně tohle, má plachtu. Má to plachtu. Má to dvoje dveře nebo čtyři? Já myslím, že dvoje, no. Tak to je. Tak je ten už to. Jo. Pokud se nepletu teda, ale štábák byl 4. Já myslím, že je krátký, že to má jenom 2. No. Tam jsem nesměl fotit, takže ani se teď nemůžu podívat. Jo, ještě nevím, ale fotit to bude někdy příští týden. Takže to bude pecka. Pokud se nepletu teda. No a potom už jdeme, tam srdíčko zaplesá, pak jdeme jako do vod už těch opravdu echt veteránistických. To je jako fantazie, budeme mít jako ale fakt překrásnou, to nepřeháním, Tatru 52 za 30. let a je to taxík. Aha. Bývalý taxík, takže fakt to má i takový jako taxametr, jasně. Úžasný. Jako, a to auto je po fakt jako nákladný renovaci, ale v takový nádherný petrolejový barvě. Aha. A brutálně to kontrastuje se zrzavým interiérem. Nádherný, do toho ty výdřevy, vypadá neskutečně luxusně, je špičkově udělaný a je fakt nádherný. Takže tady se jako dostáváme už mezi jako smetánku sběratelskou, takže fakt se těším. Jako to bude hrozně hezký, bacha, ona je velká. To je, to se říká podle objemu motoru. Jo, takhle, 2 litr, 52 a to je zase na tom autě hezký. Do té doby byly, že jo, malý ty autíčka, tohle to už je 2 litr, prostě silnější motor, takže ono bude i trošku jako jezditelný, jo. Ono ty předválečné auta většinou byly takový jako slaboučký. No tak to už jsem na tenkým ledě, teď se přiznám s těma litrama, s těma Tatrama, vím, že se něčemu říká, pojďme dál, krásná Tatra. Fakt nádherná. No a zakončujeme... Vlastně vidíš to, no, zakončujeme valníkem, kde vlastně... Začíná být oblíbená disciplína valníky. Začíná to být jako moje velmi oblíbená jako disciplína, protože my jsme první valník prodali loni na jaře, což byla Tatra 13, ta krásná zelená, že jo. Úlet aukce, kdy jsme ze 450 tisíc končili na 1 810 000, do dneška si to pamatuju. Neskutečný. Byť jsem byl trošku skeptický ze začátku, pan tehdejší jako prodávající mi říká, hele, zkuste to, vy s tou vaší reklamou, já věřím, že vy to prodáte. Tehdy jsme to řešili spolu, že jo, pamatuješ si? Já jsem říkal, hele, zkusíme databázy oslovit nějaký prostě řezníky, pivovarníky a tak dále, hele, a povedlo se, že jo, a prostě ukázalo se jedna věc,
že prostě ty valníky jsou extrémně zajímavý z důvodu, že jsou prostě vzácní. Oni nejsou, ano, by byly zničený většinou, utány a prostě, jo, a došlo tak, to nazdar. Přesně tak, takže těch aut je pár a jakmile se něco objeví na trhu, tak se většinou prodá. Důkazem bylo, nebo potvrzení. Vidět je to tak jako v podstatě neatraktivní, protože ano, nebyla je ti vítr ve vlasek jako v kabrioletu, jasně, není jasně to sporták, že jo. Přesně tak, ale zase je to takový unikum. Je unikátní, no. Přesně tak, je to takový unikum, že to ty lidi jako láká. Potvrzení toho byla vlastně podzimní aukce, kdy jsme prodali Tatru 54, zase nádherný jako jasně valníček. Byť ne tak draze, někde okolo 3,25 milionu, ale zase tam už byl měněný motor, úplně to nehrálo číselně, což u té 13 bylo všechno jako v celku. Takže tam zase se ukázalo, že ty sběratelé přesně, jakmile to za to stojí, jakmile je to všechno eňoňuňo, tak to letí nahoru. Jasně, jasně. No a proto teda teď dáváme zase valník do třetnice, ale žádnou Tatru, ani Pragu, ale bude to Vykov. Vykov. Bude to Vykov, s kterým už nějaký zkušenosti máme. My jsme musím říct, že neúspěšně, ale dneska už můžu říct, že jenom částečně neúspěšně se pokoušeli prodat v aukci na podzim. A když teď přišla nabídka od prodávajícího dát do aukce Vykova valníka, jak jsem neváhal ani jako chviličku, je to auto z roku 30, zase po špičkový renovaci, je to jediný kus. Jasně. Takže z mýho pohledu, pokud bych prahnul po valníku nebo po něčem opravdu unikátním, tak Vykov, jedinej kus, valník, to prostě hraje dohromady. No jasně. To je jako paráda, takže tam se strašně těším a fakt jsem přesvědčený o tom, že to auto hezky vydražíme. Tam si myslím, že to bude jako krásná. Někomu udělá radost. Ta kvalita zase jako špičková, no, čili super. Nakousnul jsem tady ještě jenom v rychlosti, nakousnul jsem, že jsme prodali, neprodali toho Vykova na podzim. No, já jsem nedávno byl u pana tehdejšího majitele, kterýmu jsem to auto prodával. A on mi propálil, že to auto prodal člověku, kterýho jsme našli my, který byl na aukci a zariskoval a řekl, hele, já si myslím, že on o to zase takový zájem nebude, protože to je hodně specifický, tehdy ta limuzína původní stav, jo, to, takže nevíš, jestli renovovat, tohle zachovat a tak dále, hodně jako neznámých. On zariskoval, z jeho pohledu správně, auto jsme neprodali v aukci, pak šel za majitelem a řekl, hele, já jsem auto viděl, vím o tom všechno, blablabla, koupím to za tu vyvolávačku. Takže pan majitel to prodal, za vyvolávačku vlastně byl spokojený, protože nemusel platit žádnou provizi, což je úplně v pořádku, to je vlastně moje riziko podnikání, měl jsem být lepší a měl jsem se víc snažit prodat to prostě v aukci, jo, a najít víc kupujících. Jasně. Ale na druhou stranu s majitelem to máme nastaven hezky, ty vztahy, protože už jsem mu prodal pár aut, takže zase my jsme jako aukčníci vydělali nějaký peníze na jiných a tady, takže samozřejmě všechno jak má být. No a poslední kousek. Ještě něco většího. Většího už asi ne, ale řekněme něco zajímavého a vlastně hezkého. No. Taková pozitivní věc. Oslovili mě lidi z Autodromu Most, z Mosteckého autodromu, s tím, že mají na autodromu vysloužilej starý safety car, který tam sloužil od 90. let, což je oktávka Škoda Octavia RS. Čili ostrá verze. 90. Červená oktina jedničková. A oni ji chtějí vydražit v aukci. A když se mnou s tím přišli, já říkám, hele kluci, jako RSová oktávka je hezká, ale je přece jenom na nás je to strašně mladý. Jo? I ten favorit je pro nás takovej na hraně. Jasně. To nedává smysl. Jenže dovětek byl, že to je vlastně dobročinná aukce, kdy vlastně kompletní výtěžek z toho auta půjde na nadaci Mosteckého autodromu, který podporuje jako v té lokalitě různý subjekty, takže jsem jako otočil, protože jsem si říkal, hele dobrý, tak Retro Garáž už má dneska poměrně velký jméno, když tomu nějakým způsobem se pokusíme udělat jako reklamu, tak co se může stát, můžeme maximálně pomoct dobrý věci, takže znova říkám, celkový výtěžek z toho auta půjde prostě na dobrou věc, samozřejmě v tomhle případě se žádná provize Retro Garáži neplatí, děláme to prostě z dobrý vůle a ale jedničková Octavia RSO prostě podle mě začíná být ikonicky, nebo to bude ikona, to je otázka času, protože
když si vezme, že já jsem se na ně díval teď na Bazoši a spousta jich je tuněných, bastlenek a tak dále, jestli tohle to z historii, že to je safety car z Mostu, tak kolik jich je takových? No, jo? To si řekl přesně, takže... je to původka, nezbastlená, no. Polepy safety car samozřejmě, nahoře, že jo, majáčky, no. Takže jako krásný auto s příběhem a vlastně, že jo, jedničku. A opečovávané. A určitě nejezděné na českých silnicích rozbitých, jenom tam, ono má nakroucených 39 000 km tak. A bez jakýkoliv poruchy. Jo. To, my jsme k tomu teď vydali takovou tiskovou zprávu, je to určitě zajímavý. Mm-hmm. A zase si myslím, že to je něco, co prostě tu aukci jedině může ozvláštnit. Přesně tak. A jestli ji nevezme nikdo v aukci, tak si vezmu já. Po aukci a bez provize. Přesně. No, tak já si myslím, že to bylo povídání docela výživný, co říkáte. Doufám, že se vám líbilo. Pokud jste nás sledovali až sem, tak vám strašně moc děkujeme. Díky. Těšíme se na vás tedy v sobotu 22. dubna v Lise nad Labem. Máte možnost, jak jste slyšeli, získat parádní kousky do svých sbírek. A my se na vás těšíme. Asi, no jasně. Tak čau retrogarážníci, 22. dubna. Čau. A pokud jste ještě neudělali, tak klikněte na odběr a zvoneček, aby vám nic neuniklo.